Neklamným znamením, že se blíží plesová sezóna, je dívčí vínek. Ten v Hruškách u Břeclavi můžete navštívit každoročně v druhé polovině listopadu. Tento ples má na starosti krojovaná Chasa a zejména pak Stárky, které nás také seznámily s příběhem, který k němu od nepaměti patří. Nám tady vlastně visí střevíček, zdobí nám tu taky sál a v něm máme své právo, což znamená, že celý večer máme dámskou volenku a chlapci musí být až vyzváni. Pak některý z chlapců se rozhodne a nám to právo ukradne, takže my musíme vlastně za ním utíkat, dostihnout ho a pak už se vlastně předává to právo klukům na zpátky. V 8 hodin byl zahájen a tím, že jsme zahájili polonézou. Jak náročné pro vás bylo připravit polonézu? Přece jenom jste z Chasy, tanec je pro vás asi přirozenou součástí života, bylo to náročné, ta příprava? Až tak moc taková velká nebyla, ono spíš domluvit ty zkoušky, to bylo většinou takové. Já bych teda za sebe řekla, že pro mě to docela náročné bylo, protože jsem to vlastně vymýšlela, takže někdy to bylo, jo, tohle tam bude skvělé a někdy to trošku vázlo, ale nějak jsme se nad tím shodli i dohromady, takže to bylo v pohodě. Hlavně je ples určen pro místní, ale pochopitelně Chasa udržuje dobré vztahy s přespolními, takže i přespolní se tady ukážou a uvidíme, jestli to naplnění toho, kdo ukradne papuč, zda bude místní nebo přespolní. Ten ples je většinou tak podporovaný rodiči a známými, hlavně děvčat, že? Je to dívčí vínek, a takže ta účast je taková, řekně, stabilní a vytrvalá. Tak jako každý rok si myslím, že kvalita je na poměrně vysoké úrovni. Je to vidět i třeba v tom, že je docela dost sponzorů, tomboly a zábava je velmi dobrá. Jak už v naší reportáži zaznělo, tombola byla opravdu pestrá. Dominantou rozhodně bylo uzené selátko, na které si brousil zuby nejeden návštěvník plesu. Kromě tomboly k plesu ale samozřejmě také patří kvalitní hudba. O tu se stejně jako loni postarala dechová hudba Lácaranka. Lácaranka je hodová kapela, takže troufám si říct, že 80% produkce máme hody. Vlastně u nás to začíná už v květnu májový a pak jedeme až do konce listopadu. Příští rok máme vlastně v roce 2020 10 plesů, takže tím to začíná, pak je maličkej útlum, to zkoušíme a pak teda od května až do konce listopadu. Takže plesy jsou pro vás takovým zpestřením? Je to zpestření určitě, protože je to zase něco jiného, že je to takový decennější. A pokud to není krojový ples, takže hráme v civilu, tak jak dneska na tým dívčím vínku, jináští hody, to je vlastně člověk je celý rok oblečený do kroju. A vlastně i tady na podluží, i na té naší straně Pavlovice, Bořetice, Vrbice, tam jsou hody, neděla, pondělí, úterý, takže vlastně do toho ještě sobotu si zahráme, takže vlastně 4 dní v týdnu Lácaranka hraje, takže pořád v kroji. Já mám 55 roků a příští rok slavíme 45 let Lácaranka a troufám si říct, že já těch 45 roků fakt jsem prožil v kroji.